Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Ale jestli ti to mamka dovolí, tak se klidně podívej! Čusák, hnusák, dámy a pánové, vítám vás Peťan Games u dalšího videa. Dnešní video bude vzpomínkový tag. Dneska se podíváme, jak jsem žil za mlada. V tomhle tagu mě označil Mr. Šáteček, a.k.a. Nejfake, kterého video najdete zde. Určitě se na to podívejte. Já ti děkuju za označení, Šátečku. Já si dám trošku vínka, ať se nejlepší vzpomíná. A můžeme se vrhnout na to. Bude to opravdu dobrodružství. Přemýšlel jsem, v jakém stylu tady toto video mám udělat. Jestli ho mám udělat v takovém vlogovacím stylu, jak dělám vlogy, hodně střihů, běkat tam jak magor, krutit se tam zleva doprava, anebo si mám lehnout do postele a vykládat pěkně jak starý dědek dětskám pohádky. Tak jsem si dal tu druhou variantu a rozhodl jsem se, že si tady tak pěkně lehnu, odpočinu, dám si vínko do skleničky a budu vykládat, budu vyprávět. Takže pěkně se usaď a čum. Ve kterém roce jsi se narodil? Narodil jsem se v srpnu 1993, v létě. Tudíž, jak jsem se hnedka narodil, tak jsem se mohl dopalovat. No? Máš nějaké fotky z dětství? Samozřejmě. Tady jsou! Hleďte na moji prezentaci fotek! Tady vidíte moji svatovánoční fotografii. Ležím tam pod stromečkem, na kterém jsou tři ozdoby a jeden pojebaný retas. No, Ježíšek neměl moc času, byl ožralý jak hajzl, hodil tam pár ozdob a šel do prdele. Pěkné Vánoce toto byly. Moc pěkné. Fernety! Kazoš! Dostal jsem kazoš na Vánoce, no. No tady Peťko, první školní rok. No jdem se učit. Tady už jsem se svým a A tady už mě vidíte s mojím domácím zvířátkem. Toto bylo moje první domácí zvířátko, které jsem pěstoval, byl to morčák. Nevím, kdy to tak mohlo být, rok 2003, 2004. A vedle mě to morče je moje první zvířátko domácí. Ještě dřív jsme teda měli andulky, ale andulky mě nepřišly takové, nevím, přítulné, nebo jak bych to řekl. Prostě toto bylo takové moje první morče, které jsem si pořídil, moje první zvířátko. Jmenoval se Vašek. Měl jsem takovou kotec pro něho, vidíte, tam mají napsané Vašek. A tady už vidíte fajnového svegera Peťka z roku 2005. Na hlavě brýlky. Na ruce reťazka. Já si myslím, že fajnový svedžík. Svedžík jak hajzl. Playboy. Playboy Péťa. Na kterých TV pořadech si vyrostl? Toho bylo hodně. Ale když si teďka tak vzpomenu, tak to byly Pokémoni, Chip a Dale, Miss Kačerova, Teleshopping, Horst Fuchs tam střílal kokot vzduchovku, že pozveme si armádu, aby nám tady střílali do jakési kapoty, kterou potom potřeme jakýmsi hajzlem, ono to zmizí, ty střelby z toho. Tak tam došli jaksi si kokoti dva myslivci ze vzduchovku a střílali tam po kapotě, že armáda jak hajzl. To mě bavilo hodně, dámy a paní. Teleshopping, to chodil vždycky před těma pohádkama o víkendu, než chodil Chip a Dale, Pokémoni a tak, tak chodil ten Teleshopping. Takže tak. Když už jsem byl potom starší, tak jsem se díval na seriály, které chodili, myslím, že na Primě, a chodil tam Knight Rider. To byl takový seriál, kde byl jeden týpek, který chytal padouchy a měl takové luxusní auto, které umělo mluvit, myslet. Dokázalo cokoliv on si řekl, tak to dokázalo. Když potřeboval letět, tak se mu pneumatiky naplnili héliem, nebo čím a létal kokot. No, plněné pneumatiky héliem a létal s tím autem. To auto jsem si chtěl několikrát sestrojit doma. Ze dřeva. Bohužel se to nepovedlo překvapivě. Dále jsem sledoval potom Pevnost Boyard, což bylo něco jako je Kdo přežije, nebo něco v takovém stylu, že tam byla vždycky nějaká banda lidí, co se tam sešla a museli plnit nějaké úkoly, lozit nějakým tunelem, kde byl hmyz, pavouci a takové hnusárny. A museli prostě plnit takové úkoly a potom vyhráli, myslím, peníze nebo něco. Pak jsem se díval klasiky Tele-Tele, potom začal South Park, takže samozřejmě South Park mě zaujal. No, ale úplně první seriál, co si pamatuju, že jsem sledoval a co mě nejvíc zaujal, tak prostě to byl Pat a Matt. To jsem jel od rána do večera, měl jsem to na kazetách, na videokazetách a díval jsem se na to snad každý den. Když jsem to znal nazpaměť, mě to furt bavilo dokola. K tomu se dostaneme ještě potom později, k tomu Patu a Mattovi. Teď jdeme dál. Čím jsi chtěl být, když jsi byl malý a chceš tím být i teď? No tak jako malý, pokud jste byli pozorní a dívali jste se na můj vlog, 20 faktů o mně, můj vlog první, tak jsem říkal, že když jsem byl malý, tak jsem chtěl vyrábět roboty. Čemu bych se chtěl věnovat teďka, tak to ani nevím, ale asi by se to motalo něco okolo točení, nahrávání, stříhání a třeba i hraní v nějakých filmech nebo něco takového by mě bavilo.
Ukážeš video, kdy jsi byl mladší? Samozřejmě, tady je. Sejra. To se byl Colgate. Tak hotelu, ty vole. No, to jo. Počkej za chvíli. To je opravdu všude. To není jak z hotelu. To je jak z Colgate, že? To byly videa, co kurva? Další otázka zní, jaké byly tvoje oblíbené hračky na hraní? Nejvíc mě asi bavilo, když jsem byl malý soplo, když jsem byl malý soplomet, tak mě asi bavilo nejvíc se hrát s autíčkama na ovládání. Měl jsem i takové autíčko, jak říkal Nejfake ve svém vzpomínkovém tagu, tak jsem měl takové autíčko, které bylo vlastně ovladačka. Z toho vedla taková šňůra elektronická, do toho autíčka bylo to dlouhé metr dva. Dva metry to mělo asi a prostě to jste zmáčkli, jenom jedno tlačítko, ono to jelo dopředu. To byl mazec. Potom jsem dostal už formulu na ovládání, to bylo už nové bezdrátové, nové na ovladačku, doleva, doprava, dozadu, dopředu to jezdilo. Ale jako kot tupý malý jsem to neměl pořádně řídit, takže jsem s tím bůral bar, kde kam se dalo, do tohoto, do pangy, tu do zdi jsem s tím najebal, tak mě to tata zabavila, že až budeš starší, tak si to potom vezneš. Teď to nebudeš rozbíjat, ty hňupe. Dále s čím jsem se hrál, tak to byl Merkur. To byla taková železná stavebnica. Spojovalo se to normálně týma to šrubkama, matičkama se to baraké tyto formulky se z toho dali dělat, autíčka. Jeřáb se z toho dal udělat, no jestli byl jeřábník, kurva, když jsem si zamanul, tak jsem si z toho postavil jeřáb na šňůrku a zvedal jsem si Tatránky, nebo já už nevím, co jsem si na to přivazoval. Byla to taková železná stavebnica Merkur, určitě to ještě někdo znáte. Jaký nejtrapnější zážitek si pamatuješ? To jsem velice dlouho pátral ve svém děravém mozku, ale vzpomněl jsem si. Měl jsem dva kamarády. Jeden kamarád se mnou chodil do třídy a druhý kamarád byl o dva ročníky nade mnou na základce. To bylo myslím nějak v páté třídě, no. V páté, ve čtvrté, nevím teďka přesně. Já jsem měl PlayStation 1 v té čtvrté třídě, nebo nějak tak. A toho PlayStation 1 jsem počil tomu kamarádovi, co bylo ty dva ročníky nade mnou. Půjčil jsem ho nějak na týden, tak byl za to rád strašně a po nějaké době dostal PlayStation 2. Tak na oplátku toho PlayStation 2 potom půjčil on mě. A jak jsem měl toho PlayStation 2, tak jsem si k sobě zavolal toho spolužáka z moje třídy a nakecal jsem mu samozřejmě, jsem se chlubil cizím peřím, cizí srstí jsem se chlubil jak kokot a řekl jsem mu, jej vole kámo, mám PlayStation 2, jsem ho vyhrál v soutěži, vole. Jdem pařit, Medal of Honor, ale jsme měli originálku Medal of Honor, tak jsme šli pařit Medal of Honor. Bohužel k tomu PlayStationu jsem neměl memory kartu. Bez memory karty jsme to hráli každý den od začátku, protože to nešlo uložit. No a hráli jsme to nějak vždycky tři dny po sobě a ten čtvrtý den jsem mu řekl, já to zítra zapnu už o 5 hor od rána toho Medal of Honora a začnu to hrát prostě, abys ty, když dojdeš potom po obědě ke mně, aby jsem už prostě byl třeba v 10. kole, aby jsme to stihli do večera dokončit, než budeš muset jít dom. Samozřejmě jsme se domluvili, že jo, zítra dojdeš toto, já to budu hrát od rána a toto. No, na ten druhý den, v čase, kdy měl dojít ten můj spolužák, už prostě, že už jdeme pařit, tak ještě asi 5 minut před ním došel ten kamarád, co byl dva ročníky nade mnou, že hej, kamo, Peťo, já potřebuji už ten PlayStation 2 vrátit, že mámka říkala toto nebo něco, prostě už ho potřeboval zpátky. A že no do prdele, za 5 minut má dojít kamoš a co já teďka budu dělat, kurva. No, tak jsem ho šel spakovat, dal jsem ho do igelitky a toho kamaráda, co na ten PlayStation 2 čekal, že mu ho vrátím, tak jsem ho poslal na konec uličky, že za rožek, ať si jde stupnout za rožek, já nevím, co jsem mu tehdy řekl, prostě ať jde za rožek, aby jsem jako chtěl, aby ten můj spolužák ho neviděl. Došel spolužák a že tak co jdem pařit? A já že no, kamo asi nebudem, protože já jsem to hrál od 5 od rána, jako říkal jsem to vážně. Já jsem to kamo hrál od 5 od rána, toho Medala. A teďka před chvílou prostě vyduchl, vole, ten PlayStation, on se spálil, vole, to CDčko se úplně rozkvračilo, vole, prostě v prdeli celé. Celý PlayStation zhořel, vole, úplně se přehřál, je to v prdeli prostě, vole.
Že jo, tak to jo, ty vole, tak to jsme v prdeli, to si už nezahrajem, co? A že no, už bohužel ne, už plejáka dvojku zase nemám, no. Tak jsem ho poslal potom pryč, aby šel, zavolal jsem si toho druhého kamaráda, co čekal na ten PlayStation za tím rožkem, předal jsem mu tu igelitku s tím PlayStationem dvojku, a myslím, že ten můj spolužák to aj myslím viděl, že jak mu tu igelitku ještě předávám, takže trapas jak hajza. Toť můj trapas, dámy a páni, chlubil jsem se cizí srstí a potom to tak dopadá, kurva. Já si dám vínko. Takový já jsem byl špekulant pojebaný. Přečti něco, co si psal ve školce. Tohle je velice zvláštní chvíle, dámy a páni, protože většina tagů, co jsem viděl, tak asi nikdo tam neměl na českém YouTube ukázku toho, co psal ve školce. Ovšem já, jak jsem byl poblázněný do pata a mata, tak jsem se naučil psat ten název to pat a mat z té videokazety originální, jak jsem měl, tak jsem se naučil prostě ty kliky, háky, to pat a mat. To jsem se naučil psát, myslím, že ve školce. A dál jsem si vymýšlel příběhy. A nebo jsem reprodukoval příběhy, co jsem viděl prostě na té videokazetě, kde byly ty jejich díly. A já jsem to, co jsem reprodukoval, tak jsem to diktoval mojí babce a ta to psala do takového zešitu. Ten zešit tady mám a tam je napsané všechno, co jsem jí diktoval. Je to opravdu luxusní, dámy a páni, cover. Je to opravdu luxusní obal, je to vybrakovaný slabikář. A do toho slabikářů, z toho jsem prostě vytrhl ten vnitřek, nechal jsem si jenom to, ten, toto, ten obál, a do toho jsem nalepil starý zešit. Tady vidíte, toto jsem asi nemaloval já, toto maloval asi tata nebo někdo, tak já jsem to akorát vybarvil. Jakože, a je to paramat, no, jsou tam najebaní, skládají jakousi věž ze sirek. Ano, tady můžete vidět, co jsem psal v té školce. A je to pat a mat. Nebo pat mat. Takže tady tyto kliky háky jsem čmáral ve školce. Ale dál, vám ukážu, co jsem tady diktoval za nesmyslné příběhy, nebo jako ty příběhy měly smysl, kdybyste je viděli v tom seriálu, ale jak jsem to já nadiktoval, tak to nedávalo absolutně smysl. Pat a mat si smysleli, že si udělají věž. Tak ji postavili ze sirek. Nemohli nic zapálit, tak našli sirky a lepidlo zapálili a všechno zhořelo a maso se upeklo. Pokud jste někdo tenhle díl viděli, tak určitě napište do komentářů, jestli jste to poznali z mojí reprodukce, když jsem namaloval, no, rypáka. Já jsou tady ještě nějaké příběhy, ještě nějaký přečtu. Toto už jsem si vymyslel sám, dámy a páni, bujná fantazie malého Peťky. Pat a Mat si smysleli, že půjdou do obchodu. Jak tam došli, viděli tam kamaráda. Ten šel s nimi k Patovi a tam začali nalepovat obrázky a namalovali tam sebe. Všechny kamarády i svůj dům a pak šel dom. A Pat a Mat ráno vysávali. Pat s ním přespal. A ještě tady mám poslední, do třetice všeho dobrého, dámy a páni, tady toto je zase reprodukované z toho seriálu, to, co se tam opravdu stalo. Ale nevím, jestli to poznáte, ale možná jo. Pat a Mat si smysleli, že postaví budku. Šli do díravého domku, nařezali motorovou pilou dřevo a rozřezali přitom stůl. A Pat házel Matovi desky a Mat ťukal a byla hotová budka. Tak ji dali na strom, ale žádní ptáčci nepřiletěli. Pod strom si dali stůl a rádio a svačinu a ptáci doletěli. To je konec našich pohádek, dámy a páni. Pokud chcete, tuhle knihu můžete zakoupit od zítřka v nakladatelství Kalbatros, v vašem knihkupectví, a můžete si to přečíst. Tři písničky, které si poslouchal jako malý. Těch písniček bylo mnoho, to vám ještě ukážu. Protože já, co se týče muziky, tak jsem jako malý opravdu miloval muziku. Většinou takovou elektronickou. Takže tady mám kazety. A hned vám řeknu, které tři písničky byly moje nejoblíbenější, které mě uvízly v paměti doteď. První písnička je Gigi D'Agostino a track se jmenuje The Riddle. Nevím, jak se to píše, myslím, že tak nějak, The Riddle. Další písnička, kterou jsem miloval, bylo Safri Duo Play Dead Alive. Nepřekonatelné. No a třetí moje nejoblíbenější písnička byla asi z filmu Blade z roku 1999, mám takový dojem, že Blade jednička vyšel. Tak ta úvodní písnička, která tam hrála na diskotéce, jmenuje se to Blue Drave. Taky dobrý. To byly moje tři nejoblíbenější písničky, dámy a páni. Ovšem to nebylo všecko.
Jak já jsem měl tyto písničky, já jsem zkoušel dělat barjaké různé remixy. A hned vám řeknu, jak jsem ty remixy dělal. Já jsem si vzal 3 kazeťáky. Všechny ty 3 kazeťáky jsem naházel do skříně. Na jednom kazeťáku jsem pustil jednu písničku, na druhém kazeťáku jsem pustil druhou písničku a na třetí kazeťák jsem to nahrával. A tak to jsem dělal remixy. Takový DJ Peťko, no, jsem byl. Samozřejmě ve skříni to mělo ještě ten luxusní zvuk, dunělo to jak hajzl. Bylo mě absolutně uprdele, že každá ta písnička má úplně jinačí tempo a že se to mezi sebou bije a vůbec to nedává smysl, ani se to nedá poslouchat. Ale já jsem byl DJ. To byla moje jediná technika, jak jsem takto valil. Jaký nejsměšnější oblek si měl, když jsi byl malý? Podívejte se sami. To je oblek jak hajzl, dámy a páni, no, s tím můžu vykročit do světa. To bude každý závidět. Další dotaz. Jaká zábavná příhoda se ti stala, když jsi byl malý? Těch je tady hnedka několik. A začnu asi tím, že jsem si chtěl postavit padák. Z novin. A co jako? Vadí ti padák z novin? Normálně jsem vzal ty černobílé noviny, takové ty veliké, které nejsou spojované týma špendlíkama nebo čím, to se prostě dá rozebrat. Tak jsem vzal 2 stránky veliké, zlepil jsem to izolepou, na každé straně jsem udělal 2 dírky, k tomu jsem přivázal takovou šňůrku, to bylo tak do vinohradu na pole možná, nějaká taková šňůrka, to trošku jste zatáhli a to prasklo. Tak jsem to tam koko navázal, takové ouška jsem si tam udělal, dal jsem si to na záda, koko se chtěl skákat. Měl jsem v plánu, že s tím padákem skočím z balkónu a budu plachtit třeba až někam do prdele. Ale bohužel. První pokus jsem zkoušel na schodech a hnedka co jsem skočil, tak se to celé roztrhlo a hodil jsem to do popelnice a bylo po prdeli, bylo po padáku. Parašutista zklamal. Hotovo. Takže parašutista ze mě asi nebude. Další zábavná příhoda, která se odehrávala nějak v podobném čase, kdy mě bylo asi 6 nebo 7 roku, já už teďka fakt nevím, kdy to bylo. To jsem se tak jednou tady s Eričkem, pokud znáte Erika samozřejmě, co mu ujížděláme z diskoték, nebo který se mnou hrál Hřebčinu Bílého potoka, tak jsme si usmysleli, že postavíme stan, takový ten klasický áčkový. My jsme vzali 2 staré dřeva, zabůchali jsme to do zemi, samozřejmě zem byla tvrdá, takže jsme to zabůchali kameňama asi jenom takto hluboko, takže se to giglalo jak hajzl. Mezi ty 2 kolíky jsme natáhali šňůru od prádla a teď už stačilo jenom přehodit deku nebo igelit, nevím co jsme měli, jestli deku nebo igelit, prostě to přesto přehodit, aby to vytvořilo takovéto áčko. Samozřejmě jsme přesto ten igelit přehodili, celé to spadlo a bylo to v prdeli. No a bylo po stanu. Dostanované. Tak jsme mohli akorát tak chrápat dom. A ještě tady mám 3. delikatesu, dámy a páni. 3. příběh, který se odehrával asi když mě bylo 12 nebo 11, nevím kolik. No ale bylo to tak, že já když jsem byl mladší, tak jsem se hodně bavil se staršíma prostě ročníkama, třeba o ty 2 roky nebo tak to, co mě půjčoval toho PlayStationa a tak dále. Měl jsem staršího kamaráda, který měl ještě starší kamarády. A já jsem o těch starších kamarádech věděl, že jsou to tacoví sígři a toto průseráři a měli takový bunkr. Do toho bunkru mě jednou vzal ten můj kamarád starší, za těma jeho staršíma kamarádama. Jsme tam došli do toho bunkru, byl taký bunkr v zemi, ty vole, bylo na tom hodněné nějaké plechy nebo něco. A bylo to tam veliké, byly tam kamna, toto. Tak jsem tam dolézl, všichni tam kůřili Mariánku, víš co, paráda, já jsem jenom čuměl jak kokot. A teďka vidím, jak jeden z nich tam došel jakože toto a nesl si s sebou normálně čajovou konvicu a hrníčky. Teď já říkám, ty vole, tak oni si nebudou zastat svý průseráři a sígři, když mají tady takový domeček, jako si se tady hulijou tu trávu, ale teď si donesli čajové nádobíčko toto a dělají si tady čaj na kamnech. Samozřejmě ten čaj byl z lisohlávek, dámy a páni, takže oni tam taková houbařinka, že jo. Já jsem na nich čuměl, takhle stejou ten čaj, oni už pomaly vibrovali do jiné galaxie, vole. A že oni nejsou tak špatní, no si tady vaří u čaj, tak to je paráda. Toť byly mé zábavné příběhy, dámy a páni, z mého mládí. Jedeme dál. Jsou nějaké věci, co máš od dětství doteď? Moc toho není, měl jsem několik plyšáků, měl jsem hromadu plyšáků, ale už je to všechno povyhazované, nebo jsme to rozdali nějakým rodinným příslušníkům, co se teďka narodili, takže žádné plyšáky už nemám. Jediné, co mám teda z toho dětství, kde ten slabikář s týma příběhama, ten se nesmí ztratit. Potom nějaké ty kazety tady, hodně jsem si jel, třeba kurva, jak se to vytahuje, už ani nevím. Mám tady originálku, Taneční liga 63. Jsem dostal, myslím, na Vánoce. Je tam Tatu,
Karma, sedám dana, nisam bíla sama. No, tak to je dobré. Potom se tady množí, já jsem hodně jako nahrával moje z rády, já jsem si nahrál, tady jsou třeba morčata na útěku, to jsem si hodně jel, třeba já jsem si nikdy nejel žádný těžký pokondr, to ani pořádně nevím, co to je. Vím, že přespívám u písničky, ale já jsem byl vysazený na takové ty zprostější, takže jsem si jel spíš morčata na útěku. Pak tady mám Techno 26, Nova Space, Maruša, Tomcraft, Jay Vane a takové věci. Tekinko 26, kazeta jak hajzl. Luxusní. No, a ještě co vám ukážu, teda co mám z mládí, dámy a páni, tak počkejte. Ještě tady mám Walkmana. Což je vlastně něco jako MP3, akorát že to je na ty kazety. Vyjmete kazetu z obalu. Tak to otevřete. Vložíte. Dáte sluchátka do toho a jedete. Vydrželo to hrát asi hodinu a půl a potom se zamotala kazeta a bylo to v prdeli. Něco divného, co si dělal jako dítě. Jezdil jsem s mamkou na kole na nosiči do obchodu a na ruce jsem si vozil maňáska. Nevím proč. Tady vidíte fotku. To je ten maňásek v ruce, co držím. To jsem potom aj ostříhal toho maňáska, protože měl moc dlouhé vlasy, ten čertisko jeden. No a vždycky jsme prostě jeli do obchodu, já jsem seděl na nosiči a v ruce jsem měl toho maňáska. Došli jsme do obchodu a tam s maňáskem, dobrý den, kokot, no, co si ty prodavačky mě museli myslet, že jsou za šulina postiženého tupca. Strašné, dámy a páni. S maňáskem jsem jezdil po celé dědině. Pokračujem dále. Nejstrašidelnější věc, co se ti stala. Takže jako malý jsem se hodně bál čertů. A lidsky přes den, když byl Mikuláš, tak jsem si říkal, jo, večer budu šéfko, vole, vylezu ven, bylo mě nevím kolik, 5-6 roků. A vylezu ven, vole, a prostě půjdu mezi ty čerty a mě to vůbec vadit, vole, nebudu se bát, jako jo. Nadešel večer, samozřejmě už byla tma. Teď jsem jenom pootevřel okno, já jsem slyšel, jak někde zarachotili s týma řetazema, okamžitě pod postelu jsem byl zasraný jak hajzl. Ale jednoho dne už jsem se teda jednoho toho Mikuláše už jsem se odhodlal a řekl jsem si, tati, dneska je ten Mikuláš, já se nebojím, pojďme se projít, až se zetmí. Zetmělo se, taťka, jdem ven, ne teda, dobré, jdem, fajnovo, oblékla mě mama. A běžte se projít. Otevřeli jsme dveře od baráku, udělali jsme dva kroky před barák a zrovna z rožku na konci ulice vyšli dva čerti s řetazama. Hned jak mě viděli, tak okamžitě začali jebat týma řetazama. Já jsem samozřejmě okamžitě zabil zase zpátky do baráku a ještě k tomu jsem se posral. Takový já jsem hrdina. Jaký byl svět dřív a jaký je teď? Nebudu tady říkat to, co jsme slyšeli už milionkrát, že děcka jsou drzejší a toto. Řeknu tak maximálně jediné to, že se změnila technika, všechno je teďka dokonalejší, všechno je rychlejší a jednodušší. To je tak asi všechno, co bych k tomu dodal. Já vám děkuji velice úctivě, že jste se podívali na můj tak, nebo jak se tomu říká, kurva oši guten tak. A je tady čas, abych pověřil další dva lidi a nominuju, které by to měli natočit. Nominuju Alana aka Morrigan Film. Doufám, že to natočíš. Teďka je na táboře, takže to natočí až někdy v srpnu, si myslím. Nebo koncem července. A dále nominuju Flygana. Melichane, užij si to. Nevím, jestli to budeš točit přímo s ksichtem, nebo to natočíš jenom do mikrofonu a dáš tam nějaké videa k tomu. To je na tobě. Doufám, že to natočíte, vy hajzláti. Mějte se krásně a já se jdu ožrat.